Ahoj dámy a pánové, tak vás všechny vítám u pokračování Resident Evil, anebo samozřejmě u druhého kampaně, a nebo ještě trošku jinak, Umbrella Corps, jdeme na to. Tak já jsem zvědavý na další úkol, co tady budeme moc vlastně dělat. Máme zase jenom jeblou, obyčejnou pušku a jeden granát a vlastně jednu sekerku nebo mačetu. Takže pozabijeme pár těch zombíků, nakonec máme teda těch misí víc, ale nevypadá to, že by jich bylo hodně, ale nedá se nic dělat. Tady ta hra je asi dělaná jenom hodně po internetu, ale nevím jak se tam prostě přihlásit, takže to budu potom muset prostě nějak odstranit, aby bylo zbytečný, ale zkusíme tohle z toho udělat prostě do konce. Máme tady Spitzing Things Up, něco takového. Tak uděláme pořádný masakr a hlavně, aby jsme měli dobrý rekord. Tak pojďte frajeři. Já se pokusím je střílet nějak do hlavy, protože do hlavy samozřejmě máte víc těch zkušeností, nebo spíš ne zkušeností, ale bodů, ale ono je to hodně těžký. Hlavně to červený sbírejte, to je, myslím, že čas. To vám přidává nebo dává něco k času. Aha! Dívejte se na to, dámy a pánové, já jsem tady získal, nebo našel kulomet. A ten kulomet získáte tak, že podržíte R-ko, dokud to prostě nevezmete. Tak takhle to je celou dobu. Ty mě tady zezadu budeš napadat, frájo. To si se mnou neumíš vyřídit normálně. Já nevím, jak to je, jestli máme prostě najít celou dobu. Kurna, ten umí tak běhat, prdele, to se mi vůbec nelíbí. Já jsem si to zase přehodil. Aha, tak to je zase jiný kulomet. Takže jsme našli něco jiného. Nevadí, nevadí. Uvidíme, vyzkoušíme prostě všechno. Těch zombíků tady je do prdele. Hlavně, že máme i obyčejnou pušku, to se mi taky hodně líbí. Já si myslím, že za mnou teďka určitě někdo běží, no jasný. Takže jak začnete střílet, tak je to jasný, je to hotový. A za váma prostě poběžou všichni zombici. My musíme asi pár těch zombíků nějak pozabíjet, ale... Určitě, jo, bonus survival. Už jsme to asi zase zvládli, máme zase další misi hotovou. Trvalo nám to minutu a 32 vteřin. Já se omlouvám za rochu, jestli něco slyšíte, zase projela nějaká motorka. Já se pomalinku s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr. Samozřejmě, že to potěší. Palec a komentář potěší také. Mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.